Já vám přeji krásnou sobotu. Jsem moc rád, že můžu po nějaké době tady znovu být. Jsem rád, že jsem vám mohu dívat do tváří, že můžete prožívat pohodu a klid, i když třeba někde jinde ten klid a pohoda není. A chtěl bych začít modlitbou, v tomto případě zpívanou. Za kopcami, za dolinami. By Bože můj dobrý, celý den s námi. Celý den od poranku až do samej noci, co by mi byli, Páně, bez tvojí pomoci. Co by mi byli, Páně, bez tvojí pomoci. Hej, bez tvojí miłości byli by my sami, jak źródło bez wody między skolami. Zmiłuj się, Panie Boże, nad swoimi dzieckami. Tak prosi stary Goro, sercem, kolanami. Tak prosi stary Goro, sercem, kolanami. Widno je za kopcami, za dolinami. Byj Boże mój dobry, cały dzień z nami. Byj Boże mój dobry, cały dzień z nami. Chtěl bych s vámi otevřít aktuálně Boží slovo. Dnes bych chtěl otevřít jeden zvláštní list, který napsal apoštol Pavel svému sboru, ale vlastně, jak z historie víme, tak to nebylo určeno jednomu sboru. Ty sbory si to přepůjčovávali mezi sebou, protože nebyl internet, nebyl Facebook. Takže si to půjčovali, v té době nebylo hodně knih, knihy byly drahé, nebo psání bylo drahé, takže si půjčovali tyhle listy. Je to text, který se dotýká zvláštního tématu. Možná jste si všimli, že když teďka nedávno před 5 týdny skončil rok, tak když jsem šel, chtěl jsem si něco koupit z kraje, tuším 2. nebo nějak tak, nebo 3. Až šel jsem do určitého obchodu a tam na dveřích visela tabulka.
Inventura. Už jste to někdy zažili? Jo, že? Prosím vás, ten rok, konec toho roku vždycky funguje tak, že ty různé subjekty, jako třeba obchody nebo různí OSVČ, různí podnikatelé, bilancují a vlastně všechna data hospodářská a ekonomická mají tak nějak nahromadě a vyhodnocují to a vyhodnocují zisky, ztráty, které prožili za ten uplynulý rok, odepisují různé materiální položky, jako třeba některé stroje nebo některé třeba nábytky nebo některé nějaké investiční položky, které už jsou odepsané nějak, jo, tak odepisují a hodnotí. Já bych chtěl otevřít s vámi dnes takové hodnocení nebo takovou inventuru jednoho zvláštního člověka, který také bilancoval. Bilancoval ne ve vytopené kanceláři s počítačem a s nějakou limonádou nebo džusem nebo kávou, ale bilancoval ve vězení, v chladném, vlhkém vězení. Měl jsem tu úžasnou možnost být v tom vězení. To vězení je v Římě. A ta osoba, která bilancovala, byl apoštol Pavel. A posílá dopis z toho vězení sestrám a bratřím do Filipis. A tak bych chtěl s vámi otevřít Filipenským 3. kapitolu a tam budeme číst od druhé poloviny 4. verše. Filipenským 3. kapitola a tam budeme číst od druhé poloviny 4. verše. A tam stojí. Zdá-li se někomu jinému, že může spoléhat na vnější věci, já tím víc. Obřezán 8. dne z rodu izraelského, z pokolení Benjavínova. Hebrej z Hebrejů, jde-li o zákon farizeus, jde-li o horlivost pro následovatel církve, jde-li o spravedlnost podle zákona, byl jsem bez úhony. Ale cokoliv mi bylo ziskem, to jsem pro Krista odepsal jako ztrátu. A vůbec všecko pokládám za ztrátu, neboť to, že jsem poznal Ježíše, svého pána, je mi nade vše. Pro něho jsem to všechno ostatní odepsal a pokládám to za nic, abych získal Krista. A nalezen byl v něm, nikoli z vlastní spravedlnosti, která je ze zákona, ale tou, která je z víry v Krista. Spravedlnost z Boha, založenou na víře. Abych poznal jej a moc jeho vzkříšení i účast na jeho utrpení. Tolik apoštol Pavel. Vyčetl jsem v Moudrých knihách, že tento dopis apoštol Pavel napsal ke konci svého života přibližně v 61. století. Pavel mohl mít taky kolem 60 let, plus minus. A byl ve vězení v Římě, v mamertinském vězení, to je vysekáno v takové jeskyni, a čekal na rozhodnutí Nerona, který ho nechal uvěznit, protože mu vadil. Čekal na rozsudek Nerona. Když Neron ukázal palcem dolů, byla to smrt. Když dal palec nahoru, byl to život. Apoštol Pavel začíná výčtem svých plusových položek. Byl to výčet těch věcí, které byly pro apoštola Pavla do jeho 35 let absolutně důležité. On se jich držel křečovitě. On, pro něho to bylo absolutně zásadní věc. Proč? No, protože byl farizeus. My můžeme probrat jednu položku po druhé. Měl původ, skvělý původ. Byl z rodu Benjamin. Byl Hebrej z Hebrejů, čili měl čistý židovský původ. On byl
On patřil k národu, který si Pán Bůh vybral, který jim dal speciální pověření, že ho mají nést jakoby do celého světa, že mají být světlem. On byl obřezán 8. dne, naplnil Boží příkaz. To nebyl nějaký vymysl, to byl Boží příkaz. A v Biblii napsáno, že to bude věčné znamení mezi mnou a vámi. Tam si to můžete najít nebo vygooglit. Je to tam. Dále se dovídáme, že byl nejenom Žid, jakoby pravověrný, ale patřil k elitní náboženské skupině, k farizeům. Víte, dnes, když povíte, ty jsi farizej, to je nadávka. Ale kdysi v jeho době to bylo noblesní oslovení člověka. To byla podsta. Když jste někomu řekli, ty jsi jako farizeus, tak ten člověk, to bylo jako kdyby dneska řekl, ty jsi úžasný, ty jsi super, ty jsi boží následovník. A apoštol Pavel se angažoval v elitní náboženské skupině farizeů. Podle historických nebo podle tradičních informací byl dokonce členem Sanhedrinu, což byla židovská rada, která zasedala a řídila celý izraelský stát. Dále apoštol Pavel pokračuje, že on bojoval za čistotu věrouky. On všechny ty hříšníky, takové ty, kteří tam do toho čistého náboženství židovského, oni tam pašovali různé nějaké nesmysly o nějakém Ježíši, o nějakém mesiáši, na kterého ti Židé čekali. Ale on vlastně ještě nepřišel, protože oni přesně věděli, jaké to bude, když ten mesiáš přijde. Co se bude dít? Oni to přesně věděli a to se nedělo. Tak oni takového mesiáše nechtějí. A představte si, že tam je jedna zvláštní připomínka, že z hlediska Mojžíšova a Božího zákona, z hlediska jeho dodržování, sestry a bratři, byl bezúhonný. Dokážeme si to představit? Být bezúhonný? Totéž se v Božím slově říká o Jobovi, že byl bezúhonný. Nebo o Simeonovi, který byl v chrámu a pronesl to proroctví o Ježíši, když ho v chrámu jakoby přijal. A apoštol Pavel poté, co vyjmenuje ty svoje přednosti, ty svoje jistoty, kterých se absolutně držel, neochvějně a byl přesvědčen, že to je naprosto to nejlepší, co mohl udělat, tak v tom textu dochází k určitému zvratu. A tam apoštol Pavel píše od 7. verše. Ale cokoliv mi bylo ziskem, to jsem pro Krista odepsal jako ztrátu. A vůbec pokládám za ztrátu, neboť to, že jsem poznal Ježíše svého pána, je mi nade vše. Pro něho jsem všechno ostatní odepsal a pokládám to za nic, abych získal Krista a nalezen byl v něm nikoli z vlastní spravedlnosti, která je ze zákona, ale tou, která je z víry v Krista. Víte, překladatelé Bible měli problém s tímhle textem. Já jsem se bavil s jedním člověkem, který je teolog novozákonní. On mi říkal, víš, všechny naše překlady, nebo pro ty překladající, to byl velký problém, to přeložit ten text. Protože to je asi nejhrubší výraz v Novém zákoně. Apoštol Pavel říká, že on si zakládal na svých jistotách. Ale poté, co ho Kristus zastavil před branami Damašku, podotýkám, apoštol Pavel byl neoslovitelný. Kdyby za ním přišel kterýkoliv super kazatel, super prorok a řekl by mu, Pavle, ten Ježíš Kristus, to je Mesiáš, kterého ti vaši reprezentanti ukřižovali, tak by skončil ve vězení. On byl neoslovitelný, on nepřijal, on byl stoprocentně přesvědčený, že má pravdu. Ale Ježíš věděl, že to je člověk, kterého on potřebuje.
On ve své milosti mu chtěl dát šanci. A tak si ho zastavil na cestě do Damašku. Došlo k čelní srážce. Už jste někdy prožili čelní srážku autem? Jeden můj kamarád z práce prožil čelní srážku s nákladním autem. Airbagy nebo ty vaky, které se na ústí mu zachránili život. Ale zůstal na vozíčku, už nikdy nechodil do práce, nepracoval, jenom jezdil. A on mi říkal, víš co, Pavle, tahle srážka mě kompletně přeprogramovala a převrátila život na ruby. A já jsem si jist, že něco podobného prožil apoštol Pavel, když narazil na Ježíše Krista. Protože jiná šance, aby poznal Krista, nebyla. Apoštol Pavel se setkal s tím, koho neuznával, koho neviděl ve starém zákoně v Tóře, kterého nechtěl vidět, jehož přivržence likvidoval a posílal na smrt. A apoštol Pavel poté, co toto prožil, tak píše text, který jsme si přečetli. Ale to, na čem jsem si dřív zakládal, jsem pro Krista odepsal jako ztrátu. A víte, ten problém těch překladatelů byl v tom, že oni měli problém to přeložit, jak to tam bylo napsáno. Ten teolog mi říkal, víš Pavle, kdybys to chtěl přeložit přesně, jak to je v té hovorové řečtině, tak by to žádný kazatel nebyl ochoten říct zkazatelný. To doslova zní, když to řeknu hezky, a mám to jako hnůj, nebo kralický překládá jako lejna, 21 překládá jako hnůj, ale otrocky, kdybyste to přeložili, tak to znamená jako živočišné výkaly, ale řečeno hovorově. Dokážete si představit, jak se tomu říká hovorově. Jo? Takže apoštol Pavel použil tak expresivní termín, takový hrubý termín. Já jsem tak uvažoval nad tím, co asi muselo toho apoštola Pavla tak vystresovat. Co ho vedlo k tomu, že použil takhle silný výraz, takhle hrubý výraz. A napsal ho do listu bratřím a sestrám do Filipis a vlastně celé křesťanské církvi. Jsem přesvědčen, že apoštol Pavel si uvědomil, že 35 let vlastně plnil Boží vůli. Přesně jak to vyžadoval, jak to vyžadovala Tora. On naplnil všechno, co Pán Bůh přikázal. On dodržoval Boží zákon, tak jak Hospodin přikázal. A přitom neměl nic společného s Ježíšem Kristem. Pro něho to byl pan nikdo. Apoštol Pavel si uvědomil, že i přesto všechno, že tohle to všechno děláte, dodržujete a zachováváte, to vám negarantuje to, že jste na správné cestě. Protože apoštol Pavel byl na cestě do zahynutí. To si musíme přiznat. Co tím apoštol Pavel chtěl říct? Že ty všechny jistoty, kterých se držel, jako ta opička toho pomeranče, že mu byly ke zkáze, že by byly příčinou jeho zaniku, jeho smrti. To, že by byl zatrácen na Božím soudu. Apoštol Pavel říká, já jsem to odepsal jako ztrátu. Slyšíte tam tu početní retoriku? Pro něho to jako to zakládání si na tom, ne ty samotné věci mají pořád hodnotu, že? Boží zákon má svoji hodnotu, že? On má, jako jiné věci mají svoji hodnotu, že? Které on dodržoval. Ale zakládání si na tom, to je pro něho ztráta. On to odepisuje jako ztrátu. A má to jako živočišné vykaly. Bratře a sestry, my dnes nejsme v pozici apoštola Pavla. My nečekáme na gesto Nerona, které bude tak nebo tak. Ale apoštol Pavel, ano, on si neměl na co hrát. On byl na konci svého života. On viděl, že Nero se svými oponenty nemazlí.
že on dává ten palec směrem dolů těm křesťanům v těch arenách, kde je trhala ty živá zvěř a kde hořeli na těch křížích v těch jeho zahradách a on se mezi nimi projížděl ve voze. Ale on chtěl povzbudit ty svoje ovečky, svoje bratry a sestry, chtěl je povzbudit, aby si stále a stále dělali inventuru svého křesťanského života, svého života s Kristem, aby si uvědomovali, na čem spolehá nebo čeho se drží, co je jejich jistotou, co je to, na co se upínají. Víte, možná bychom dnes polemizovali a řekli si, tak prostě, co je dneska pro lidi zisk, co je ztráta, na čem si dnes lidé zakládají. Řekl bych, že dnes lidé hlavně zakládají na sobě. Jo, se to těmi rinkami vyrobují ty peníze, já se to chaupe postavují těmi vlastními rinkami. To mi řekl několik mých kolegů tady z okolí. A mají pravdu. Někteří spolehají na ekonomické možnosti svoje, na svoji úspěšnost, na úspěšnost své firmy. Někdo si zakládá na hezkých rodinných vztazích. To je pozitivní a dobré. Někdo si zakládá na svých dětech. Měl jsem jednoho kamaráda, který tomu svému synovi dal všechno. A nakonec, jak jsem se dověděl, nakonec mu hoste chalupy, kterou na něho napsal, ho vyšiboval do domu penzistu a tam ho nechal tak a nepřidá ani za ním vůbec. I tak se může odměnit. Někdo si může zakládat na své duchovnosti, na své kreditní kartě. Někdo si může zakládat na tom, že má jedinou správnou věrouku, která na světě existuje, která má plné poznání. Ostatní křesťanské směry, to je odpadlý protestantismus. Jedině my máme pravdu. I na tom se dá zakládat. Ale apoštol Pavel říká, to, na čem jsem si já dřív zakládal, a to nebyly negativní věci, to byly nádherné duchovní věci. To jsem pro Krista odepsal jako ztrátu a mám to jako lejna, jako hnůj, jako zvířecí fekálie. Já jsem to odepsal, proč? Proto, abych mohl získat Krista. Protože já jsem mimo to, že jsem toto všechno měl, ty svoje jistoty, tak já jsem neměl Krista. Víte, jsem si jist, že možná můžeme mít různé jistoty v našem životě. Můžeme se každý z nás držet něčeho jiného, protože každý jsme jiný. Ale apoštol Pavel říká, já jsem musel toto svoje, na čem jsem si zakládal, co bylo moje ústřední kredo mého života, já jsem to musel opustit, já jsem se musel toho pustit, abych se mohl naplno chytit Krista. Já jsem potřeboval mít volné ruce. Já jsem si potřeboval svoje ruce osvobodit, abych se mohl chytit kříže a Boží milosti a Boží spravedlnosti. Víte, já bych si dovolil přečíst ten text v překladu Message. To je krásná, tam je krásně ten text napsáno. Kvůli Ježíše Krista jsou všechny tyto mé veledůležité jistoty už pryč. Když jsem je porovnal s úžasným privilegiem osobního poznávání Ježíše Krista, mého pána, staly se pro mě bezvýznamné, jako psi výkali a vyhodil jsem je do odpadu. A teď klíčová věta. Proto, abych mohl obejmout Ježíše Krista tak, jak on už předtím obejmul mne. To je úžasný výrok. Mě zaujala poslední věta. Abych mohl obejmout Krista, jako on už předtím obejmul mne. Už jste se, sestry a bratři, s někým objímali? Se svými dětmi nebo se svým partnerem v nějaké intimní chvíli?
To je intimní počin, o kterém se moc nemluví. Ale při takovém počinu padá komfortní zóna. Víte, co je komfortní zóna? To je 75 cm. Když se k vám někdo přiblíží blíž, tak už narušuje vaši komfortní zónu. Vaši intimní zónu porušuje. A apoštol Pavel říká, já jsem, abych mohl Krista obejmout, já jsem si musel osvobodit svoje ruce. A apoštol Pavel říká, že on to udělal proto, aby mohl Krista obejmout. Tak jako on už předtím obejmul jeho, tím rozumí to, že za něho zemřel, že byl na kříži přibitý a že ho objímal svojí láskou. Víte, v takové situaci obejmutí, v takové chvíli obejmutí si pouštíte svého partnera čím jak do nejtěsnější blízkosti. Dokonce i oblečení vám vadí. Vy ho chcete cítit na svém těle. A své obě dvě ruce chcete použít k tomu, abyste ho obejmuli. Aby on cítil intenzitu obejmutí. Víte, apoštol Pavel říká, že on Krista obejmul tak, jak on ho obejmul předtím. A potvrzuje to ještě v jiném textu, kde ten tady sice nebudeme mít prezentovaný, ale ten je napsán jinde. A tam je napsáno, ten je napsán od 12. verše, Filipenským 3. kapitola od 12. verše. A tam stojí, nemyslím, že bych byl už u cíle, anebo již dosáhl dokonalosti. Běžím však, abych se jí zmocnil, protože mě se zmocnil Ježíš Kristus. To je úžasný text. On se ještě přeložit v jiných variantách. Já jsem ho poznal poprvé ve svém životě v jiném překladu, v tom klasickém překladu. A ten překlad zněl takhle. Běžím k cíli, abych mohl uchvátit vítězství. Načež uchvácený jsem. Znáte ten překlad? Já ho znám. A tehdy mi to vykládali ti vykladači tak. Víš, ty musíš vyběhnout na tu dráhu svého života a běže, co ti sily stačí. Musíš ze sebe vydat maximum. A když už ti dochází síly a už padáš, tak přijde Ježíš a on tě potáhne, jako načeš uchvácen se, on tě potáhne do toho cíle. Tak jsme to vykládali. Víte, ale otrocky přeložené texty říkají něco jiného. Oni říkají, běžím, abych se mohl zmocnit vítězství. Tak, jak se mě předtím zmocnil Ježíš Kristus. A tento ekumenický překlad říká, protože se mě zmocnil. Čili Ježíš se mě zmocnil a já proto běžím. Cítíte ten rozdíl? Podle té staré verze byste vy vyběhli a třeba byste jako byli, měli byste 3/4 běhu za sebou, aby vám docházeli síly, tak ten Ježíš Kristus přijde a potáhne vás, abyste tu čtvrtku zdolali s ním. Ale ten původní text, který apoštol Pavel napsal, říká něco jiného. Ten Ježíš Kristus mě obejmul, motivoval a vyběhl ze startu se mnou. On vyběhl z toho startu už se mnou, on se mnou celou dobu běžel. Dokonce apoštol Pavel píše a upřesňuje to ve 14. verši a tam to posouvá ještě dále. A tam je napsáno, bratři, já nemám za to, že jsem již u cíle, ale to, co je za mnou, upřen k tomu, co je přede mnou, běžím k cíli, aby získal nebeskou cenu. Již je Boží povolání v Kristu Ježíši. Tam je krásná myšlenka, že běžím vzhůru a jeden překlad tam krásně říká, běžím vzhůru v Kristu Ježíši. Ne, on neběží vedle mě, on mě netáhne za ruku, on mě nenese na zádách, ale já v něm běžím. Cítíte tu symboliku toho výrazu?
Já běžím v něm. Ten Kristus je ve mně, já v něm. Jde tam o demonstraci toho propojení, toho úžasného propojení. Víte, je úžasné, že jistota apoštola Pavla dosáhla takového vrcholu, když bilancoval, když dělal inventuru svého života, že tam v některém textu, tam to je napsané, bratři, to je 17. text ze třetí kapitoly Filipenským. Bratři, napodobujte mě, hleďte na ty, kdo žijí podle našeho příkladu. Dokázali byste vy říct dneska, nebo co byste si řekli o mě, kdyby vám řekl, bratři a sestry, vy tady v Jablunkově, napodobujte mě. Jako to byste řekli, ten kantor, to je pěkně sebevědomý, pyšný člověk. A řekli byste to právem, že jo? Protože já se necítím, abyste napodobovali můj styl běhu za Ježíšem Kristem nebo s Ježíšem Kristem. Ale apoštol Pavel to nepíše vůbec. Já jsem si vždycky myslel, ten Pavel, to je pyšný chlap. Ale když pochopíme to, jak on to popisuje předtím, tak vlastně on neříká, napodobujte moji osobu, ale napodobujte to, jak jsem se nechal uchvátit Ježíšem Kristem a jak běžíme spolu. To je úplně něco jiného. Vnímáme tam ten rozdíl? Napodobujte to, nechte se objmout Ježíšem Kristem a držte se ho, objmějte toho také a běžte s ním po dráze svého života. On cítil sílu obejmutí Ježíše Krista, proto říká, napodobujte mě. Sestry a bratři, tolik naše inventura. Možná dnes, možná i před pěti týdny jste bilancovali svůj život. Já vždycky tak, když se přehoupne ten kalendářní rok, tak nějak bilancuji ten svůj život, protože už toho mám víc za sebou než před sebou. A člověk si uvědomuje, že je smrtelný, že jeho život je konečný. A tak bilancujete a říkáte si, jaký to byl rok. My nejsme v pozici apoštola Pavla a nečekáme na gesto Nerona tak nebo tak, to jsem už říkal. Ale z boží milosti jsme vstoupili do roku 2024, před 5 týdny. Chtěl bych vás povzbudit, stejně jako apoštol Pavel povzbuzuje bratry, sestry a určitě mládež i děti ve Filipis i ve všech ostatních zbořích, abychom čas do času prověřovali to, na čem stojí naše víra. Na čem stojí moje jistota záchrany. Dnes, jak už jsem řekl, s lidé zakládají na různých věcech. My si můžeme zakládat na tom, že máme správnou věrouku, jako jedinou správnou, protože všichni musí přijít k nám, aby byli zachráněni. Že jako jediní rozumíme všem proroctvím a umíme je bez zbytku vysvětlit. A že vlastně, to jsem slyšel vždycky jednoho bratra, který u nás byl kazatel, mu říkal, bratře a sestry, tato kniha odpovídá na všechny otázky. To se tehdy říkalo, to byla 70. leta. A já si dovolím říct, že to není pravda. Že ta Bible nám neodpovídá na všechny otázky. Ona nám odpovídá na otázky, které potřebujeme k tomu, abychom mohli být zachráněni. A dost. A pokud my chceme za každou cenu z té Bible vydolovat, jako vykrompáčovat odpověď na každou odpověď, na každou otázku, tak se můžeme dostat i na cestí a můžeme se dostat někde úplně jinde. Víte, když my se objímáme s Ježíšem Kristem, nebo věřím, že každý z nás touží potom být obejmut Ježíšem Kristem, každý svým způsobem, tak jak reagujeme na to, že on nás už obejmul? Jak na to reagujeme? On nás obejmul tím, když říká, já jsem ten text, tak Bůh miluje svět, nemiloval, ale v původní verzi, nebo v té otrocké verzi, tak Bůh miluje svět. Jo? Čili to je něco, co pořád trvá, že dal svého syna, aby žádný, kdo věří, nezahynul. To je obejmutí, sestry a bratři. To je evangelium. To je to, čím my žijeme. Jak
se ho my držíme, jak ho my objímáme. Objímáme ho jeho oběma rukama, nebo jenom jednou. A tak jedna osoba mě říkala v takové určité chvíli, zvláštně říkala, že vždycky, když má chuť se objímat se svým partnerem nebo se svou partnerkou, tak, abych to řekl správně, tak ona vytáhne jogurt a tam prostě lžičkou zobe z toho jogurtu a se s ním objímá, jo. A on říká, mě to tak vadí, mě to tak vadí. Já chci, aby se soustředila na mě, aby se mě oběma dvěma rukama obejmula. Já pořád cítím, že ona má něco bokem. Víte, nedávno jsem četl jednoho reflexi jednoho křesťanského psychologa. A byl to bývalý pastor, také pastor, jo, a navštěhoval a byl specialista, takový jakoby psycholog pro křesťany. Chodili za ním většinou křesťané, kristovci. A on říká, byl jsem v posledních několika letech, tu knížku napsal asi před 6 lety, v posledních letech zaznamenávám nárůst klientů vnitřně vyhořelých, rozpolcených a unavených. Z řad křesťanů. Jsem překvapen. Když máme spolu sezení, protože psycholog, když s vámi má rozhovor, tak on vlastně si do vás otvírá dveře a zjišťuje, jak na tom jste. Tak on říká, když si s těma lidma povídám, tak zjišťuji, že mají pěkné rodinné poměry, vztahově funkční, seriózní partnerské vztahy, jsou to fungující, ekonomicky fungující rodiny, zabezpečené. Ale byl jsem zmaten. Hledal jsem marně příčinu, proč mají takový problém. Proč jsou vyhořelí, proč jsou unavení, proč jsou takový divní, takový zmala. Oni mi to popisovali, že jsou takový jakoby rozpolcení, takový jakoby, že jsou... Prostě neví, čím to je, tak přišli k lékaři. A on říká, po 5 až 6 sezeních zjišťují jednu pozoruhodnou věc. Že tito pacienti, kromě svého aktivního křesťanství, chtějí zároveň naplno uchopit a zužitkovat čím jak nejvíc nabídek, který jim nabízí komerční svět, kapitalismu a prosperity. To je zajímavé, to mě oslovilo. To mě oslovilo. A apoštol Pavel říká, já jsem si musel uvolnit svoje ruce, abych mohl naplno obejmout Ježíše Krista. Proč? Protože on už předtím obejmul mě. A já chci ho objímat. K tomu mě nikdo nenutí. K tomu mě nenutí žádná ideologie. K tomu mě nutí moje společenství s Ježíšem. To, že si uvědomuji, co on pro mě udělal. Víte, ty věci, které nám brání naplno se uchopit Ježíše Krista, mohou být stejné, jak v případě apoštola Pavla. To nemusí být vyloženě nějaká komerce, peníze, tam nějaké prostě nějaké drogy, nebo alkohol, nebo cigarety. Ale to mohou být i duchovní problémy. To mohou být i ideologické představy, které máme. Takové, jak měl apoštol Pavel. On všecko dodržel. On všecko zachoval přesně podle toho, jak to Ježíš požadoval po svém lidu. A stejně neměl, ale oni se stali tak důležité v jeho křesťanství. Oni mu překryli Krista. On nepoznal za něma nebo nepochopil, že cílem křesťanství není mít správnou věrouku nebo správné pochopení, ale cílem křesťanství je to, abychom byli přivedeni k Ježíši Kristu a poznávali ho a přibližovali se k němu a mohli ho obejmout. To je klíčový úkol kristovectví. A to se Pavlovi nepodařilo. Možná i my můžeme mít nějaké problémy toho typu. Přál bych si, sestry a bratři, abyste měli jistotu, jako měl apoštol Pavel. Abychom se všichni nechali uchvátit Ježíšem Kristem. Abychom se nechali obejmout jeho laskavou náručí. Aby nás to motivovalo k tomu, že i my ho chceme obejmout.
aby to byl akt naší spontánní lásky. Přeji vám jistotu podobnou, jakou mě apoštol Pavel, když říkal, běžím vzhůru v Kristu Ježíši. A do toho příštího roku, který se už začal odvíjet, vám přeji Ducha Svatého, který zde zastupuje Ježíše Krista, který působí na nás, na naši hlavu, na naše city, na náš rozum, a abychom vnímali tu jistotu, která dýchá z textu, který apoštol Pavel napsal na závěr svého života, když čekal na popravu. Napsal těsně předtím, než byl popraven. Byl to text ve 2. Timoteově, 4. kapitole, a tam stojí od 7. verše text. Dobrý boj jsem bojoval, běh jsem dokončil, víru zachoval, nyní je pro mne připraven vavřín spravedlnosti, který mi dá v onen den Pán, ten spravedlivý soudce, a nejenom mě, ale všem, kdo s láskou vyhlížejí jeho příchod. Amen.